Kde jsou ty peníze? Naval. Georgi, máma mi dneska nedala. Dej sem ty prachy! Dej sem ty prachy! Dělej! Dej sem. A už zase! Georgi, zase mi dali! Já jsem Bob! Bobe! Sedni si! Takže, já tě vedu! Otevři se okno! Já tě vedu! Ještě jednou se dotkneš! Jednou se dotkneš mojího Kennyho! Kennyho! A uvidíš, že ti to loket! Koho to je loket? Můj loket! Jak to se má zařadit takhle, ať neumíte česky. A my nějaký jiný, no? Co se bojíš, Kene? Já nejsem div. Jasně, že jsi. Ne, otevírá. Proč tam píšeš? Pomozte mi, paní učitelko? Ne, to není to moc tady paní učitelko. To je jenom v té hlavě. Teď si ukážu ty. Ta duša je moc dobrá. Jedeš. Kde jsou ty prachy? Ty čuráčko, kde jsou ty prachy? Ty jsi chtěl bonbony. Dobrý den. To jsou ty prachy. Jaký bonbon? Ne, jsi chtěl bonbony. Kde je ta žvíkačka? Já chci tady žvíkačko. Teď mi dej tu žvíkačko. Nebo uvidíš. Musíš jít. Nebo se jmenuješ? Gratuluju, konejnej na senci a byl jsi šikanován nějakým kokotem. Tak ahoj. Dobrý den, Bobby. Gratuluji, že končili do druhé. Na konečně. A ani jednou si nepropad. Co říkat? A šikanoval si staršího svého bratra. Je to bratra? Ano, To je můj bratr? ty celou vydlíka. Já ho ignorovat celý svůj život. Ty jsi teďka narodil. Život.